přátelské, takže vám přeji krásný dnešní den. Přeji vám, aby se vám u nás líbilo a se těším 12. na společnou klubnicu, kam se vydáme zase my za vámi. Takže mějte se moc hezky u nás, věřím, že naše přátelství utuží dalším společným prožitým dnem. Krásný den a pozdravujte pro Privítanie a chcem počiarknúť to, čo povedala, že tá naša družba určite bude trvať, no nie na večné časy, ako bolo zo sovietských zvanov, ale dlho proste, dlho, pokiaľ tu budeme a pokiaľ tu budeme v našich silách. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme za privítanie, no a dobrú chuť. Československé husitské postavení za první republiky, že jak po vzniku republiky a po vzniku té samostatné husitské církve u nás. Tady je hřiště po pravé straně a za ním za chviličku vidíte brněnské letiště. Možná tam nějaký letadlo bude, aspoň Pušťák, který vždycky ráno přilítává kolem 6:45, tak by tady měl být. On zpátky letí do Frankfurtu někdy v 9:45 večer. Má takový růžový šňupáček, je to takový 4motorový sympatický tryskový letadlo. Však tam stojí, vidíte, za ním ještě jeden Boeing. Děkuji, Matěj, za vám k dispozici. No, my jsme hráli divadlo několikrát tady na zámku. Já jsem hrála jednak hrafinu Matildu, hrála jsem tu Edner Kirschenbach, také tu naši slavnou spisovatelku, kterou uvidíte. No a letos máme připravenou romanci mysliveckou ohledně vlastně takové té lovecké historie našeho pana hraběte, protože Kvídolůský potom můj syn, Emanuel, můj chod, byl vlastně moravský hejtman, no a tady zde kdysi dávno k nám vstupoval po tomto schodišti Ferdinand Este, následník trůnu, a se svojí manželkou Chodkovou, ano, hraběnkou Chodkovou. Takže to je taky naše schodišti do prvního poschodu. Dnešní hejtman se jmenuje Hašek. Ano. Další. No, za svoje dílo byla roku 1900 oceněna čestným doktorátem Vídeňské univerzity jako první žena. Jak hovořím, dlouho ve Vídni, no a často jsem do Lisic zavítali. Takže náš rod
Dubských, Lisický, naše větev, měla právě tu příbuznou Řidislavskou větev nedaleko Kroměříže, je ten zámek. Takže to je překrásná knihovna, ještě bych vás upozornila na dřevořezby německých řezbářů, to byla precizní práce, tak jako byla vlastně maminka, to za chvíličku vám budu prozrazovat, ještě pomlčím, takže ještě vydržte, trošičku vás musím napínat. No a tady jsme tedy hodovali. Stůl se rozdělával od kraje ke kraji až 4 teplíky. Ciziny z dalekých krajů. A byli jsme velice vděční, že jsme i tento názor mohli ochutnávat. Takže my půjdeme vedle přes malou jídelnu do velkého salonu, tam vás budu seznamovat s příbuzními a také prozradím další věci a budete se dívat na náš hermetek jakoby v tom období, kdy já vyprávím jako Matilda, tak ten dům vlastně měli Úští Piatijové a my Úští jsme potom, protože to byla rodina, tak jsme tam jezdili, žili, že prezident Moravské banky byl. Také jsme měli fabriku. Roku 1843 zakládána byla v Drnovicích, to je 2 kilometry tímto směrem do Hlicích. No a tam se byla, a před ním tady byl Celextény Jiří, ještě před ním arcibiskup Ostřihomský, ten Mondrochier Arnošt. Já jsem byl fakt překvapený a všetky tie veci ma veľmi zaujali, predpokladám, že aj všetky ostatní snážili.
sú plné nehy a nadpozemských krás. Úspejnosť farov na dal, aby ženom ožehali určite najkrajšie len na hlavky zemi, výčali úsmev, pohľadí v líce, zašeptali modlitbu, pre teba matka, Bohu jedna, čo na svet previedla si ma. Veď už od nepamätí ľudia tie matky majú zrešeným titulom matka, plným právom ťa nazvať. Preto opravdu vysoko to treba to naše stretnutie ohodnotiť, berte to tak, ako som to povedal, trošku s humorom, tak samozrejme, ale opravdu ešte raz ďaká. No a ktorá je? Aby som sa s vami rozlúčil na nás za všetkých. Myslím si, že jsme strávili dnes pekný deň, že jsme sa pekne pobavili, naše priateľstvo sa opäť utužilo. Nebudem si rozprávať, vy ste nám dali to, my vám na budúce dáme to. Neviem, kam by to až prišlo, kebychom sa takhle stále preštichovali. To není o tom, abychom sa stretávali.
My se stretáváme preto, abychom utušili naše priateľstvo, abychom byli bratmi a sestrami, ako sa mnozí nazývame.